Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na klasiku nezávislého komiksu Mrtvej svět od Daniela Klause. Bylo to i zfilmovaný, můžete to znát v angličtině jako Ghost World, případně česky jako Příznačný svět a hrála tam mladička Scarlett Johanssonová, než z ní byla Black Widow. Mrtvej svět je příběhem o dospívání a o hledání sama sebe. V hlavní roli tady máme dvě středoškolačky, Enid a Rebeku. Mají těsně předtím, než školu dodělají a budoucnost tam je úplně ukradená. Většinou času se společně poflakujou, sedí někde v kavárně, myslí si, jak jsou strašně nad věcí a jak jim celý svět může políbit. Na jednu stranu máme tady spolužáky, kteří jsou takový ti dokonalí šprti, už si budují kariéru, ježiš, to jsou pozerští kreténi. Na druhou stranu tady máme takový jako divný existence, který má Daniel Klause, zabydluje ten svět kolem, tak to jsou prostě lůzři a to jsou lidi, s kterých si my akorát děláme srandu, protože my jsme něco víc. Ale ve skutečnosti, když jako si to budete číst, tak ty lůzry budete spatřovat v těch holkách. Jo, je tam hromada scén, kdy tryská na povrch jejich bezradnost, prázdnota v těch jejich životů a je docela tragikomický, že oni sami si to vůbec neuvědomují. Ten komiks začíná jako taková série vlastně vtipných krátkých historek, kdy ty holky glosují, co se kolem nich děje a právě pouští se do takových jako teenagerovských vylomenin, že najdou v novinách strašně podle nich trapný inzerát, kde muž hledá dívku, s kterou se kdesi střetl, tak mu zavolají, vylákají ho do restaurace, sedí o stůl dál a strašně z toho mají legraci. A to celý má pak nějakou pointu, kterou tady nebudu spoilovat. No ale jak se tím komiksem začnete pročítat, tak vám brzo dojde, že to není jenom jako haha hihi, ale že pod vrstvou tady té komedie a různých jako fakt bizarních postaviček, kterých tam je hromada, je najednou silný příběh a hlavně perfektní charaktery. Vám se jako mozaika právě začnou postupně ty jednotlivý holky odkrývat, kdy každá z nich k tomu světu přistupuje úplně jinak, každá chce od budoucnosti něco jiného a nedokážou si to tak úplně říct. Jo, když to dočtete, tak ten komiks má silný závěr. Jo, já jsem z něho naprosto nadšený. Je to fakt dokonalá kombinace komedie, úchylných postaviček, kdy to budete číst a bude vás to bavit. A pak se najednou uvědomíte, že je v tom mnohem, mnohem víc a že ten komiks má tolik vrstev, který všechny jako fungují úplně prvotřídně. Jo, ať je to ta zábava, ať to jsou ty charaktery, ať je to vlastně ta deprese, která se z toho stane a vy to ani nečekáte. Jo, tohle je prvotřídní věc. Nechápu, jak se Klausovi v tom povedlo dokonale jako zachytit tu nejistotu toho mládí. Je to nejlepší komiks, který tady letos vyšel. Jo, za mě tohle je jasných 5 z 5. Já už jsem to za tu dobu, co to mám, přečetl 2x a furt si v tom jako nacházím nové věci a furt se nemůžu nabažit toho, jak je to neskutečně dobrý a jak na malém prostoru toho Klause rozehrál tolik. To má 80 stránek a bože, tam je tolik věcí, tolik témat a všechno tak bravurně zvládnutý. Je to černobílý, respektive ty stránky mají černou bílou a vždycky nějakou jako jednu barvu. A je to dělaný takovým tím typickým klausovským nezávislým stylem, který můžete znát i třeba z dívky jménem Patience, tohle se u něj moc nemění. A jak zmatený kukuč Enid, tak lhostejnej výraz jako Becky polyptemy vás dostanou. A tohle byste si fakt jako měli koupit, myslím si, že to je ideální komiks pro vás v každém věku a v každém věku si v tom najdete to svoje, ať už právě dokončujete střední školu a nevíte, co se životem, a budete se třeba loučit se svou nejlepší kamarádkou, nebo studujete na výšce, nebo už jste upadli do stereotypu dospělosti, tak si v tom prostě najdete vždycky něco jiného. Strašně tady musím pochválit překlad Martiny Knápkový, která perfektně trefila jazyk tady těch rádoby cool puberťaček, ty dialogy My Drive jsou zábavný a přitom to nestrácí nic z toho kouzla originálu. Jo, takhle by měl vypadat prostě pořádný překlad komiksu. Nemůžu vám to než vynachválit, běžte do toho. Jo, i kdybyste viděli film Příznačný svět, tak ten je dobrý, ale jde si svou vlastní cestou. On si z toho komiksu vyzobává jádro, ale třeba závěrečná pointa je úplně jiná a práce s těma charakterama je taky jiná. Jo, tam je v některých momentech i úplně otáčí. Takže pokud si přečtete komiks, tak vám třeba doporučuji kouknout na film a porovnat si to, ale pokud si říkáte, hele, komiks kašlu na to, radši si pustím film, tak přijdete o mnohý. Jo. Tohle si fakt nenechte ujít. Tohle to je skvělý.
To by bylo pro dnešek všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.